Moje vlastní vzpomínky na tohle auto jsou trošku rozporuplné, protože jako teenager jsem se úplně styděl, že bych v něčem takovém měl sedět, a teď jsem s údivem zjistil, že jsem za celý svůj život v tomhle autě neseděl. Tak to jdu napravit. Některé rozhovory jsou těžké a vlastně nepříjemné. Některé rozhovory jsou snadné a milé. A pak je ještě jedna kategorie, a to jsou rozhovory, které jsou čistá radost. Natáčení s Danem Přibáněm v Trabantu bylo přesně takové. Spolu se mnou je tady Daň Přibáň. Dobrý den, Dané. Vítejte ve velmi prostorném voze. Já jsem si vás nazval cestovatel a zavilý uživatel Trabantu, což to je zase cestné označení, protože já si myslím, že to auto je opravdu příšerný. Je příšerný? Víc ti musíte praštit. Ještě jo. Jako ortodoxní trabantisti o vás říkají, že nejste trabantisti. Já to taky o sobě říkám. Protože říkáte, že to auto je šund. Tak je. Je to šund. To auto bylo ve své době úžasný kus techniky v kategorii, tady doleva, to máme lepší, to je taková hezká zatáčka. To auto bylo ve své době úžasný kus techniky v té své kategorii. Jo, kdy prostě opravdu to bylo naprosto dobový, moderní i tou karosérií, protože to byla trochu kulatější. Ale to moment, auto, ta trojka. Dolů a vytáhnout a dolů. Jasně, dobrý. A to auto bylo tehdy jako úplně in, protože se dělala i seta a podobné věci. Jenomže se mělo přestat vyrábět za 5 let a mělo přijít něco lepšího. A nikdy to nepřišlo vlastně, jo. Vy téměř vždycky jste furt špinavej. To jako se jinak nedá. Já jsem to říkal i v tom našem... Takže se přiblížíte tomu Trabantu a už jste špinavej. Stačí, že se člověku zdá o Trabantu a je zastranej od vole, jak jsem tam přesně říkal. Jo, to prostě to auto, a navíc se člověk vždycky někde škrábne, protože tam jsou různý takový plechový chytáky, na kterých drží všechno možný a nemá to samozřejmě žádný jako ošetření, aby tam byl nějaký plast. Takže člověk se v tom vrtá, furt má odřený ruce, furt je odvoleje, ale třeba zjistí, že brzdová kapalina skvěle dezinfikuje úplně cokoliv. Jako opravdu? No a ještě vám sežere tu horní vrstvu kůže, takže je dobrá na pleť a člověk, když se umeje ruce, když se vzdušně brzdí, tak má super jemnou pleť. Já třeba nechápu, proč si ženy nenachnáří brzdovou kapalinu na tvář, protože to by podle mě hrozně pomohlo. Natáčeli jsme u příležitosti 60 let výroby tohoto bakelitového východoněmeckého auta, se kterým Dan shodou okolností byl na téhle planetě asi všude vyjma Antarktidy. Já osobně Trabant nikdy neřídil, tak jsem se těšil. Ti, kdo se moc netěšili, byli naši kameramani, protože museli vymyslet, jak zařídit záběry zvenku za jízdy a ještě jak obrazově, tak zvukově natočit rozhovor uvnitř autíčka, které mělo asi 1,5 metru čtverečního. Ještě jednou, na 1,5 metru čtverečním jsme byli 4. Dan mluvil při rozhovoru do mých zad, protože jinak to nešlo nasnímat, a do toho mi ještě radil, jak řadit. To všechno v normálním silničním provozu. Co udělali tady přesně manuálu? Tak jednička je teďka dolů. Tak. A tak zkusíme. A už je to jinak normální auto. Oblacích, výjmu. Já máme asi ručku zataženou, aby jsme neujeli z kopce. Tady. Je tady ručka. Ježiš. Dvojka? A dvojka je vlastně napr- a já bych ji tam ještě nedával. Dobře. Já bych na tu hlavní napřed. Teď to bude chtít dvojku, jinak to nepojede. Takže nahoru, nastrčit a nahoru. Tak. No, a dvojka je prostě, jak byla jednička, ale nahoru. Dvojku, tak. A může bych zastrčil ten sitič možná. Zastrkuju sitič. A vypnul bych ten blinker, protože to nemá žádný propojení mezi volantem a blinkrem. Tak moment, já zatočím okýnko. Teď ta trojka je zábavnější. No, teďka trojku, ale ona tam dlouho nevydrží, protože je to do kopce, no. A k sobě? Dolů, vytáhnout a dolů. Tak. Tam jako řadíte furt, protože ten motor moc netáhne, takže chvilku trojka a pak zase dvojka. Jako tohle není vůbec žádná legrace s tím autem jezdit, protože... Dobrá, to je legrace, ale jenom chvíli. Jako to je opravdu, jednak se to neustále vrtí prostě jak had, to je neuvěřitelný úplně. Aniž bych se zahýbal volantem, tak to jede jak had to auto. A brzdy ty jsou samozřejmě bez posilovačů předpokládám. No hlavně všechny 4 bubnový ještě. Jo, takže... To je další věc, takže ono to opravdu moc nebrzdí a jako před každou zatáčkou mám pocit, že to v životě nemůžu dobrzdit. No a pak když to teďka přetočíte, tak se položíme na bok. Jo, to bude výborný, proti nám jede auto, tak třeba se odsem o něj. Jako myslím si, že při hodně surovým zacházení jako s tím motorem, když se to hodně vytočí, tak to jako se dostane přes těch 120. Fakt, ale my jsme je tak nikdy jako nehonili. To je celý vylisovaný z poměrně tenkýho plechu. A ta celý se to kroutí, že jo? My když jsme jeli teďka v Austrálii, tak nám vzadu začaly praskat ta karoserie samotná.
A Vojta, fotograf, pardon, který seděl tady vzadu, tak říká, hele, já cítím, že to auto vlní jak kánoje na vodě. No, ale přesně, no, přesně. Takže tady to auto jde zase jako vnímat jako takovýma normálníma jako lidskýma smyslama, což normální auta nejdou. Tam člověk potřebuje kontrolky a takový, a tady to jako slyší, cejtí, my si s těma autama jako povídáme a když jsme na ně hodní, tak oni docela jedou, takže on je to spíš takový jako kůň. Z tohohle rozhovoru mi kromě té radosti zůstalo ještě jedno pevné přesvědčení. Trabant řídit nechcete. Dane, mám úplně poslední otázku. Jako jedno slovo, který by vyjadřovalo emoci spojenou s Trabantem. Ten Trabant, no je to fakt kůň, to auto je prostě živý a vy s tím musíte jako žít. To je fakt jako zvířátko takový, jako neposlušný, jako je beagle. Neposlušný, ale roztomilý. Děkuju za rozhovor. Super, rád se stalo. Že bych tam zatáhl ruční brzdu, nebo se vydáme dolů ze svahy. Tak, super.